první pozvednutí za těch, kteří hru zaráželi. Druhé pozvednutí za nás všetkých, kteří hru zarážáme. Třetí pozvednutí za těch, kteří budou zarážet po nás. Zarážání hory, den otevřených sklepů, zahrávání hodů a zahrádkářská výstava. To vše mohli dolnobojanovští i přespolní zažít a shlédnout o minulém víkendu. Dolnobojanovští vinaři se totiž rozhodli sloučit více akcí do jednoho dne a posílit tak jejich návštěvnost. Například den otevřených sklepů je pro ně po 15-leté odmlce úplnou novinkou, zatímco zarážání hory je akce s dlouhodobou tradicí. První zmínky o tomto rituálu jsou staré skoro 200 let. Pojďme se tedy podívat, jak tento pradávný vinařský zvyk vypadá dnes. Hotařa, co dělám vlastně na zarážení hory a na ozvírání hory, to jsou nazvané hodky, banovských hodů, vlastně po banovských hodech, tak už to dělám skoro 20 let. Zarážení hory znamená, že hora se zarazí, mája se postaví, a zarazí se kolky, to znamená, že 40 dní do hodů nikdo nesmí do vinu vstoupit. To znamená, že to byla taková ochranná doba, vlastně, aby ty hrozný čas neozrávání. Hotaře, to jsou jako já, hotaření na starosti, lidé hrozný, aby v klidu dozráli, aby se nic nestalo, vrtování před bůřku, špačkama, jo, o tom máme ty píšťele, že? Slavné naše. Ale ještě nedej bože o těch zlodějů, že? Těch matáků, kteří chcou tému vinohradu blížit. No a potom, až dojde vlastně do vinobraní, tak hotaře vlastně na to dohledají, aby to pozbyli ty praví vinaři, kteří se o to starali. Také pomáhají při tém, vinobraní, jo. Ten hotař tím žil, jo. On žil tím vinohradnictvím, žil tím vínem, žil tím krajem jihomoravským. A ten hotař byl taková postava, která vlastně byla něco jak nějaký strážný, jo. On měl na starosti hlídání vinohradu od A až do Z. My za Marie Terezie už to bylo, už byly informace, že hotařinaci existovali, kteří hlídali ty vinohrady a starali se o tu ochranu ty vinohradů. Náš policajt, jsem to tady viděli vlastně při ten zarážení hory, ten náš vlastně nejvyšší, který vlastně na starosti těch hotařů jak kárat, tak možná trestat, když něco opomenul, tak jich vlastně nějak jinak poděkování, nějaký ty vínem, nějakou tu stravu a dále. Jo, byli to lidé ze strany vinařů, jo, byli to lidé, kteří, jak říkám, měli velký zájem o to vinohradnictví a o to ochranu těch hroznů a těch vinohradů. Každá dědina měla svoji hotařů. Jo, tady třeba jsou dědiny, se to liší, a je to zarážání hory, se to se liší. Jinak ve směs, jak se nás podíváte, ten mundur byl stejný, protože hotař vlastně v té vinohradě spával, proto měl tu halenu, jo, to pěkně teplu, jo, aby nachladl, jo, něco toto, brašnu na svačinu, něco na pití, jo. Tak vlastně ten člověk tam byl 24 hodin denně, jo. Možná si to třeba střídali, jo, ale jinak ty hotaři vlastně měli na starosti ty dva měsíce na sklonku léta měli pořád prácu. V dnešní době ten hotař vlastně skoro vůbec nefunguje, jo. Je to zabezpečené, jak vidíme, týma pašičama různýma, akustickýma. Chodí chlapí, u nás to ještě funguje, chodí chlapí, denní šichty. Je to vesměs řad myslivců, kteří mají nějaké ty brokovnice, nějaké ty zbraně, který má plašáty špačku. Jo. A je to vždycky jeden člověk na trať, který by neměl skoro šanci ulídat. Ale bohužel před 200 rokama těch hotařů bylo 5, ten jeden člověk, který to obchází, projíždí na babetě nebo na kole, snaží se to vlastně uchránit. A nějak to pořád funguje, no, ale jako my hotaři bohužel je to jenom sranda, utopie a historie. Zarážání hory není jen o hotařích, ale také o těch, kteří se o víno starali celý rok. O vinařích. Změnilo se za ta staletí i něco u nich? V dnešní době se ty tradice trošku jakože zanedbávají v tom, že my ještě nemáme dodlané poslední práce ve vinohradech. Dřív to bylo tak, že už prostě do toho vinohradu vážně nikdo nesměl, ale dnes v rámci jakož moderního zpracování hrozně, kde se všichni snaží mít aspoň ty pozdní sběry, tak ještě je spousta prací ve vinohradě, které je potřeba udělat. Zarážání hory se čistě bere jako tradice. Není to o tom, že do toho vinohradu už se nesmí. Máme aspoň udělaný jako nějaký lehký rozpis, že by se už od teďka měli ty vinice hlídat vůči špačkům, což už je perfektní, že ta služba tady funguje. Kluci se střídají, každý má nachystanou prostě nějakou jako poplašnou zbraň. Špačci se hlídají, ale v rámci prací ve vinohradě ještě to není uzavřené, ještě musíme hodně dělat. Do těch 2 týdnů už to vážně bude zavřít a už tam chodit nebude.
v dnešním roce to vypadá tak, že ten poslední potřek nebude nutný vůči tomu rázu počasí, který je. Všechno strašně záleží na tom, jak se člověk v té vinici chová už od začátku toho roku. A pokud jsou provedené zelené práce dostatečně dobře, tak ten poslední postřik nebude už ani nutný a budou krásné pozdní sběry, výběry z hroznů i bez toho, aniž bychom museli dát poslední postřik. A dokázali bychom už teď odhadnout kvalitu vína? No, já bych řekl pravdu, mně se strašně líbí takové ti pohádkáři, kteří vždycky říkají, tenhle ročník bude významný, který prostě bude úplně úžasný a říkají to v březnu. Takhle to nefunguje. My si musíme uvědomit, že poslední ten měsíc, který rozhoduje, je září. A ty, co říkají v březnu, že bude výjimečný ročník, nikdy to není pravda. Nikdy to není pravda, je to o tom, jak ta vinice je nachystaná. Člověk se může snažit udělat samozřejmě to nejlepší, ale pokud nás zklame počasí, tak prostě nás zklame počasí a přesto nejde vlak, to tak prostě je. Od dolnobojanovských vinařů jsme se s kamerou vydali také za místními zahrádkáři, kteří otevřeli v kulturním domě tradiční výstavu plodin. Zde nás zaujala letošní novinka, koutek s bylinkami a domácími výrobky, které připravila Iveta Vachůnová. Protože sama se zabývám tady vlastně nějakým zdravým životním stylem a využívání tady veškerých těch potravin, tady všechny ty výrobky nebo ty produkty, které jsou tady výpěstky, tak používám doma. A chtěli jsme to jakoby v rámci těch zahrádkářských dnů přiblížit vlastně širší veřejnosti, tak jsme tady připravili jednak na ukázku ty produkty a samozřejmě ještě k tomu nějaké ty výrobky, aby viděli, že vlastně se z toho dá taky chutně něco udělat. Ty nejzajímavější a nejméně známé bylinky vám samozřejmě na závěr reportáže ještě blíže představíme. Šrucha zelná, to je, říká se, že je to zapomenutá bylinka našich babiček a vlastně určitě každý najde na zahradě to plevel, který se velice těžko ničí, ale přitom se dá využít vlastně jednoduše na přípravu pokrmů. Dá se s tou udělat čpená, dá se to přidávat do salátu. Je to zdroj omega-3 kyselin, což v dnešní době hodně ve stravě chybí. Koenzym Q10, to je proti stárnutí, takže dá se úplně jednoduše využít takto. Pupečník asijský dá se taky využít, jakoby přidávat do salátu nebo z toho uvařit čaj a ten podporuje mozek, takže je zvláště vhodný pro starší generaci. Mirabelky jsou to jakoby takové švestičky, říká se tomu možná špendlíky, to je jakoby plod a roste na březích potoka a taky vlastně velký zdroj minerálů, vitamínů, takže zase používat, dá se udělat marmeláda, využít takto i dokonce zavařit jako kompoty. Bezlepkové obiloviny si asi nevypěstujeme, spíše koupíme, ale zase dneska spoustu lidí má problémy využívat klasické obiloviny kvůli lepku třeba, takže tady dá se sehnat spoustu těch bezlepkových, které se dají využívat na pečení pečiva nebo různě na přípravu pokrmů, zase velký zdroj bílkovin, veškerých minerálů, Bček a podobně.